Takže dámy a pánové, já jsem Atlet a vítám vás tady u nového videa. A dámy a pánové, dneska jsme tady zpátky u Franklina a la lovce vodních příšer, respektive dneska to bude něco mezi vodní příšerou, teda doufám, že se to povede, a něco mezi normálním stvořením. Akorát, to si teda všechno vysvětlíme za chvilku, nicméně ještě předtím bych vás určitě zase poprosil, pokud tady na tom videu dáme třeba 17 lajků, bude to naprosto super. Nezapomeňte sledovat Instagram Atlet YouTube, kde nám chybí asi 40 lidí. Do 5000 followerů. Ano, je to neskutečný, takže se blíží další soutěž o GTAčka a možná o další věci. No a v neposlední řadě mrkněte na Trička na stránce Real Geek. Blíží se taky Mikiny a Náramky, takže se na to mrkněte. No a budu samozřejmě moc rád. Teď už se ale můžeme vrhnout na samotný video a já jsem si dneska pro vás připravil zase dost speciální věc a to bude lov divokýho nebo divokýho, lov nebezpečného krokodýla, ale nebude to jen tak obyčejný krokodýl, bude to vlastně největší krokodýl, co vůbec jde, fakt vypadal podle obrázku dost děsivě, no a za tímhletím krokodýlem my za ní samozřejmě budeme moc hrát a dokonce jsem objevil ještě jednu speciální funkci, ale to si ukážeme později, nicméně, aby jsme za něj mohli hrát, nebo aby jsme ho mohli mít jako bodyguarda, tak ho nejdřív musíme ulovit. A tenhle ten krokodýl by se měl nacházet ve svampu, swamp, nebo nevím, jak se to čte anglicky, ale znamená to teda bažina, jo? Takže v bažině by se měl nacházet, tam se určitě vydáme. No a já jsem se tak rozhodoval, jelikož naše podnikání tady lovce nám docela vynáší, tak jsem koupil tuhletu, tuhletu ranger chatu, to je vlastně, tamhle to můžete vidět, Ranger Station a fungovalo to vlastně jako chata pro policisty nebo pro venkovní tady, pro policisty na venkově, který chránili zvěř. Ale já jsem to odkoupil a mám tady dneska na výběr dvě auta, mezi kterými jsem se rozhodoval. Jo. První je tohleto, jsou to teda oba dva Fordy. Tady to auto si myslím, že není špatný a vypadá docela dobře. Je to teda F150 Raptor. No a když se podíváme dovnitř, tak samozřejmě ten interiér tohleto auta je takovej prostě trošku starší, no, takovou, takový ročník 2000, bych řekl, upřímně Fordy, viděl jsem teď nedávno Forda Focuse vevnitř, tak z toho přibližně roku 2004 třeba a ty interiéry prostě ty Amici nemají tak hezký jako ty Evropani, no, to je prostě můj názor, ale jak můžete vidět, tohleto auto docela jako jede, spíš se hodí na takový ty, jako když chcete něco převážet, já nevím, něco těžkého, nějaký pytle třeba s pískem a tak dále. No ale my si dneska vezmeme něco naprosto speciálního. Bude to teda taky Ford, bude to taky F-150, ale trošku jiná, než byste si ji možná představovali. No a vypadá dámy a pánové asi nějak takhle. Podívejte se na to, jo. Má teda, má vlastně navýšení nebo má to extrémní pružiny nový udělaný, má to custom tady ten nápis, který vypadá dost punkově a tamhle dole co je tady napsaného Jasně jasně offroad jo, takže tady to, tady to auto je dělaný spíš na ten offroad, ale myslím si, myslím si, že to se nám přesně dneska hodí, protože jakmile jedeme do bažin, tak takovýhle auto potřebujete. Tak, když se podíváme dovnitř tady toho auta, tak tenhle ten Ford nejenom, že je offroad, ale je taky daleko novější ročník. Tady ten byl pěkný, ale byl to snad nějaký ročník kolem té dvou tisícovky, ale tohleto už je teda 2010 s tím, že má dodělaný display, jak můžete vidět, má Apple CarPlay, nebo jak se to jmenuje, takže si můžete přehrávat písničky, pouštět navigaci na plochým display, Ten je teda customizovaný, ten tam nebyl původně, ale myslím si, že tohleto auto to Byl dnešní naprostý vítěz, protože podívejte se sakra na to, jak tohleto auto vypadá, máme dokonce k tomu i takový hák, jak můžete vidět a já si myslím, že to nemusíme nějakým způsobem zdržovat, můžeme se tady zkusit jenom popojet do kopce, jak to, jak to pojede, má to teda, co mě docela překvapilo, tak to teda nemá režim, nebo takhle to mě nepřekvapilo, že to nemá režim, ale vidím na displeji, že to má spotřebu 23 litrů. No, prostě taková klasická Amerika. V Americe samozřejmě je benzín levnej, takže tam to tolik neřeší. ale to je jedno. Půjdeme teď se podívat konečně do té bažiny a jdeme na to. Máme teda večer a já jsem se konečně nějakým způsobem dokázal dopravit na místo, kde jsou teda bažiny a kde to nejspíš teda někdo odnesl od co to tady sakra um, je, proč je tady, <laughs> prosím vás, je ruský kolo, to nevím, nicméně, abych vám trošku vysvětlil situaci. Tenhle ten krokodýl, který ho máme dneska najít, tak vlastně patřil tady soukromníkovi, který ho nejspíš krmil nějakýma steroidama, protože samozřejmě měl to být klasický běžný normální krokodýl, ale koukám, že tahle ta farma je docela dost velká, takže to tady půjdeme proskoumat. Nicméně teda tenhle ten krokodýl měl být běžný, malinký, nebo malinký, tak jako normální krokodýl, ale nějak se to zvrtlo, nějak se to zvrtlo a borec ho tady krmil buhvíčím, protože nejspíš, nejspíš vyrostl fakt do velkých velikostí, co jsem viděl podle obrázků. Já vám je nechci ukazovat, abyste nepřišli o překvapení. tady normálně má celý Luna Park, tak to nechápu trošku, ale OK. Tak tady mu asi, tady bych nelezl, protože tady stejně nikde není voda a nás samozřejmě primárně zajímá ten slavný krokodýl, jo? Kvůli tomu jsme tady. Nejsme tady proto, aby jsme tady zkoumali nějaký lunopark. Výhoda tohoto auta je ta, že kdybyste měli normální auto a zaučili takhle do vody, tak už ani asi nevyjedete, ale tady s tím žádný prostě problém, jo? Tak ukažte. Ne, tak ono to možná... Jasně, ono to možná bude dál, počkejte, zkusíme se. Přeplnou do první osoby a zkusíme najít. Musíme najít vodu A, pozor. A, pozor. A já už jí asi mám, počkejte, tady přejdeme přes tuhletu vodu. Super. No tak ještě jsem vybral tohleto auto, protože samozřejmě, kdybych vybral jiný, mohla by to být hned špatná volba. A já ho vidím asi tamhle vzadu. To molo. To nevím, jako, co to evokuje ve vás, ale ve mně to. Okay. Tohle to se mi zdá nějaký hodně divný, podívejte se, tady je normálně zaparkovaný ve vodě Park Ranger, dobře, um, to je hodně divný, tak už dokonce tady vidím loď, no super, super, tak jdem se podívat, jdem se schválně podívat na tu loď a já bych si ji asi propučil, protože jako toho týpka, který to tady vlastní, tady nikde nevidím, on se nějakou dobu pohřešuje. Což by teoreticky mohlo znamenat, že ho ten jeho vlastní krokodýl snědl. To by bylo hodně vtipný. Tak super. Sedneme na loď. Trošku si přijdu teď, jak Horácio Kane, když žije v Miami, tak samozřejmě v Miami jsou bažiny a jsou tam teda krokodýly. Já mám pocit, že Mafia 3 je dokonce z prostředí inspirovaného Miami. Nejsem si teď jistý úplně, ale myslím si, že jo. Tak ukažte. Tyho krokodýla tady teda zatím nikde nějak nemůžu Najít, OK, tady máme další další loď, to chápu. Tamhle někdo sedí. Moment, tady někdo je, tady někdo je, počkejte, tak schválně, jdem se tady. Poptat, jestli náhodou budou mít nějaký informace třeba. Upřímně, tohle to nevypadá, tohle to nevypadá na žádného bohatého borce. Ale jasně, oni tady jsou. Tady si podle mě stavějí nějakou jenom osadu, tak ty asi nechám bejt. Ale možná bych jim měl varovat před tím krokodýlem. No, to je asi jednou Ukažte, no jasně, tady má nějaký stan. Víte, co to je? Nějaký z kvot pana Meissnera, tak to necháme být. A pojedeme se podívat asi dál. Tady ten týpek asi vyhlíží, jestli někdo zrovna jde. No nic, pojedeme se podívat ještě na druhou stranu a doufejme, že tady teda někde toho krokodýla najdeme. Máme zbraně nějaký, jak můžete vidět. Tak doufejme, že nám to bude teda stačit na to, aby jsme ulovili krokodýla. Jezdím tady nějakou dobu, ale za mnou se objevila červená tečka. A já nevím, jestli náhodou to není teda ten krokodýl, o kterém jsme se bavili. A zatím tady nic nikde nevidím každé. Nevypadá to tady zatím jako dost neškodně, ale vidíte něco nebo ne, sakra? Počkejte, do prčí tady něco plave, vidíte to? Jako reálně, co to si dělá? No to si dělá ze mě srandu, co to sakra bylo. OK, tak tohle to není určitě normální krokodýl. A bylo to hodně divný. Co to sakra? Viděli jste tu rychlost? Dobře, kde to je? Hej, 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 Kam? To si děláš ze mě srandu pojďme to rychle zničit. Doprčit, tak to snadné, tohle to. Viděli jste to, viděli jste to lidi. Tak, pojďme do toho střílet a výborně. Vypadá to, vypadá to, že jsme to zabili. Bylo to teda docela? Co to tamhle? Již já myslel, že tam vysí nějaká mrtvola, on to je strom jenom. Ale do, dokázali jsme to zabít, ukažte. Je to mrtvý. Vypadá to, že. Wow. Sledujte tohle. Wow, ty kráso, fuj. No tak to je hnus. Tak to je jako, vypadá hodně hnusně, jo. když si to tak vezmete, tak tohle tady žilo nějakou tu dobu a já to teda nejspíš asi vytáhnu ven a trošku si to proskoumáme, no a pak teoreticky bychom za něj mohli hrát normálně v oceánu, takže to za chvilku vyzkoušíme, tamhle ještě spadnul nějaký strom, já moc v té vodě se nechci teda pohybovat, jo, ale viděli jste to, jak to zničil tady, no to si dělá ze mě srandu. On mi tu loď úplně normálně převrátil, já jsem čekal jako, že krokodýl, že jo, jak vám převrátí krokodýl loď, ale jak na nás skočil a pak to celý převrátil, tak se mi to fakt zdálo divný. No a nastartujeme tuhle loď. Nastartujeme, výborně. Ale vypadá teda poškozeně, nebo nevypadá? No, jenom má, má trošku rozbitý skla, ale tak to je všechno. Vytáhneme si ho na břeh a uvidíme, jestli se dozvíme něco zajímavého. Já už jsem našeho krokodíla teda vytáhl na souš a nevím, jak se v tom vyznáte vy v krokodílích, ale mně se zdá, že tenhle ten krokodíl je naprosto jako O, jako větší, než by měl být, jo. Takže tady jsou vidět podle mě známky mutace. A hlavně, hlavní známka mutace byla, byla, co, co jsem to chtěl říct, super schopnost, kterou on nám dokázal zničit loď, protože kdyby to byl normální žralok, tak jako by přece dražralok, pardon, krokodýl, tak o, přece nedokáže, tak jako. Myslíte, že normální krokodýl by dokázal nám zničit celou loď, jo? Tak to nevím. Wow, tak dobrý, teď jsem se lekl trošku, dobrý, sorry, bambi, sorry. No a zkusíme se teda hrát za samotného krokodýla, ale zkusíme ho mít taky jako bodyguard, bodyguarda, takže jdeme na to a vidíme se za chvilku. Tak, teď aktuálně teda zkouším, když jsem si dal vlastně pět hvězdíček, tak schválně si nás naši dva... uh vidě... No to si ze mě děláš, jako to si ze mě děláš srandu, ne? Viděli jste to ten krokodýl vážně vyskočil na tu na tu policejní helikoptéru a snažil se jí sundat no tak to bylo epický No a dělají teda něco nebo ne? Děláte něco nebo ne, chlapci? Tak se trošku snažte, protože jako mě jste loď znič... nebo mě ten krokodýl zničil loď hned, ale podívejte se, jdou po těch lodích jak nikdy. No, podívejte se, spanul jsem se teda dva krokodýly jako svoje spojence a schválně, jo, nehnu ani prstem, nebudu střílet nic a uvidíme, jestli nás naši krokodýly ochrání. Hele, už na ně plavou, takže co, vezmete si tyhle ty lodi nebo ne? no jasně že, no jasně že podívejte se na to, ty krásy, tak to je hodně hustý, mně se zdá, že normálně se jim i ty vrtulníky podívejte se, počkejte, on normálně skáče, ten o, krokodýl můj skáče i po těch vrtulnících což je jakoby další hustá věc, kterou vy vlastně můžete dělat, takže vemte si, že jste takovej jak bych to nazval, takovej o, Poseidon se můžeme nazvat, jo protože kontrolujeme teď vlastně dva, žr dva krokodýly, teď jsme si vlastně zkusili, jak to je bejt, jaký to je být, jaký to je být teda v pozici normální člověka a mít za spojence tady ty dva krokodíly. No a teď už si můžeme vyzkoušet, jaký to je být samotným krokodýlem, takže jdeme na to. Tak a teď už jsme tady teda za samotného krokodýla a první hustá věc, kterou prostě můžete dělat. Já si myslím, že takhle, dle mýho názoru, pokud jste viděli video, jak jsem hrál za Megalodona, neboli za The Mega, tak si myslím, že jakoby by ten nebyl špatný, ale dle mýho názoru prostě tohle je lepší z toho důvodu, že vlastně nejenom, že ten krokodýl je strašně OP, podívejte se, jak vysoko dokáže skákat, ale máte daleko jako lepší přehlednost. Jo? Vyzkoušíme schválně, jak dokáže tenhle ten krokodýl útočit třeba na loď, kterou jsme mimochodem přijeli, tak si ji rovnou zničíme a pojďme na to, takže pojďme zaútočit a wow, ok. Dobrý, tenhle ten krokodýl už mě teď přesvědčil. Jak vidíte, tady pod vodou máme malinký rybky, kterými můžeme jíst a do budoucna by se tenhle ten mod měl vyvíjet tím stylem, že čím víc vy jich sníte, tím větší vy vlastně budete. Zatím to teda bohužel nefunguje a my to můžeme zkusit pouze na policajtech zase nebo na lidech, což si myslím, že je taky docela dobrá náhrada. Ale, ale já poplavu asi blíž k břehu. A okej, okay, tady máme delfína. na to jsem nechtěl. Pardon, delfíne. Já mám delfíny strašně rád. Jako neberte mě, neberte mě nějak jako... Nepřeberte si to špatně. Ale pozor, tamhle máme lidi na síšárku. Tak o, pojďme, pojďme. Pojďte ukusit tady krokodíla. Tak pojď, trošku tě rozcupuju. Výborně. Koho si tady vezmem? Třeba jednoho borce. Jasně, nestačí nám to. Vezmem si dalšího. Tak, ty krás, to je masakr. Ježíš Maratory lidi chtějí plavat na břeh. Jasně. A ja, máme pět hvězdiček před náma vrtulník. A co kdybychom ho zkusili tak trošku sejmout ten vrtulník? Tak, pojďme na to. Ne, výborně, tady to asi. Ty krás, jak vyskočím na, na úroveň toho vrtulníku, jo, nevyskočím asi úplně. OK, to nevadí, to vůbec nevadí, máme jasně, máme možnost zase mezerníkem ocasem takhle se prohmátnout, dá se říct. Tak a zkusíme to tak, wow, ok, to mě docela přesvědčilo, počkejte, proč jsem spadnul ke dnu, to nechápu, ale ok, dobrý. A zkusíme tady ještě ocasem jednou, wow. Tak tady jedna loďka, no tak si dáme, tak si dáme, výborně. A kdo nám tady, kdo pak nám tady přežil, Ježíš, ty chceš vyplavat ven, bohužel máš smůlu. Tak dalšího tady sejmem, Hle, ale teď ho sejmem, teď ho sejmem, teď budeme mít, teď budeme mít a pojďme na to. Pojďme ho sejmout. Wow, ok. Teď uh, nám unikl nebo neunikl? Ne, vypadá to, že. Jo, padá ke dnu. Wow, ok. A tady ho ještě rozcupujeme. Výborně, no tak to je hodně ústý. Teď jsem doplaval někam úplně ke dnu a hledám vrtulník. Tamhle je vrtulník. A teď ho sejmeme. Teď na něj máme sílu. Wow, ty kráso. Ohňostroj tady jsme udělali dokonce. No, tak si myslím, že super. Vyzkoušeli jsme, tak za mě teda nevím jak takhle, napište mi, jestli vás víc bavil Mac a nebo krokodýl. Za mě teda rozhodně krokodýl, protože je daleko takový jako pohyblivější a dá se s ním dělat daleko víc kravin, no, takže asi tak. Nicméně, dámy a pánové, já si myslím, že by to mohlo být úplně všechno z tohohle videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, napsat nějaký komentář a sledovat Instagram Atlet YouTube, kde se blíží soutěž o několik GTAček. OK, bylo by to úplně všechno, mějte se krásně a čau.